Druhé téma, které jsem zmínila, je podpora podnikání, podpora tvorby pracovních míst. Je každému jasné, že jestliže se máme bavit o prosperitě, tak to závisí na tom, aby lidé, kteří chtějí pracovat, práci nalezli. Proto hledáme recepty, které by umožnily živnostníkům a podnikatelům více lidí do práce přijímat. Chceme, aby různými daňovými instrumenty získali snadnější možnost lidi zaměstnávat a vytvářeli tak pracovní místa. Pokud jde o důchodovou reformu, jsem ráda, že zrovna tady v Jihlavě si můžeme připomenout, že toto téma bylo velkým tématem té naší jisté fáze předvolební, kdy jsme seznamovali naše veřejnost na odborných seminářích s tématy, která považujeme za rozhodující v nadcházejícím volebním období. A ta důchodová reforma, to, co se týkalo důchodové reformy, jsme projednávali právě tady v Jihlavě. Když jsem přišla do téhle místnosti, tak jsem si všimla tamhle toho letáku a vlastně mi došlo, že to bylo 14. ledna, že tedy čas hodně letí, ale 14. ledna v Jihlavě se konala velká odborná debata na téma důchodové reformy a je jasné, že bez této, děkuji moc krát, bez této důchodové reformy nedáme veřejné peníze do takového pořádku, v jaké by měly být. Máme zde i jeden zajímavý návrh, který vede k mezigenerační solidaritě. Je to ta možnost převést 1% z důchodového pojištění ekonomicky aktivních na účet svých rodičů. Může to mít dvě polohy. První poloha je to, aby rodiče si byli vědomi toho, že když budou dobře vychovávat své děti, budou dbát na to, aby všechen talent, který mají, uplatnili, aby se dobře učili, aby prostě se dobře zapojili do svého ekonomického života. Takže rodičům se tato systematická výchova vyplatí tím, že jejich děti naleznou svůj dobrý prostor na pracovním trhu a budou moci potom jim přispívat na svým rodičům na období, kdy rodiče už ekonomicky sami aktivní nejsou. Čtvrté téma, o kterém jsem mluvila, je obrana demokracie. Dala jsem mu pomlčku podpora dosaženého stupně svobody. Když se na to podíváme jinou trochu optikou, tak zjistíme, že jsme ve fázi, kdy uplynulo 20 let od znovu budování demokratického státu a stejnou etapu měli k dispozici otcové zakladatelé, tedy politická reprezentace první republiky. Myslím, že to bylo 20 let úspěšných, transformována česká společnost jsme zemí demokratickou, jsme zemí svobodnou, ale přesto v této souvislosti nemohu nevidět nebezpečné přibližování se ČSSD s komunisty. Mají programově podobný cíl a ten cíl se dá definovat ve dvou bodech. První, že nevnímají právě zadlužení státu jako vážné, naopak v tomto ohledu bych řekla, že manipulují s veřejností a neříkají pravdu, neříkají, jaké nástroje bude potřeba použít, přestože vědí, že dostanou-li se nakonec k moci, tak je použít budou muset. Za druhé, v čem vidím to jejich přibližování se a v čem je to nebezpečné, je v tom ataku, který chystají na živnostníky a podnikatele, tedy na míru vyššího zdaňování, což nutně povede k tomu, že budou pracovní místa nikoli přibývat, ale ubývat. A pokud se situace vyhrotí, takže v té ekonomické fázi, důchodové fázi, na pracovním trhu se situace výrazně zhorší a k tomu recepty sociálních demokratů a komunistů vedou, tak můžeme očekávat nárůst radikalizace v české společnosti, můžeme očekávat nárůst extremistických sil a můžeme očekávat to, že bude ohrožena právě svoboda a ohrožen právě demokratický vývoj. To je to, co nám leží na srdci, tomu se chceme v každém případě postavit a prostě takovéto ohrožení svobody a demokracie v naší zemi nepřipustíme. A dovolte ještě závěrem pár slov. Jsme připraveni, protože žijeme v poměrném volebním systému a víme, že pro jakékoliv naše návrhy budeme muset nalézt partnery na vládní úrovni, koaliční partnery. A jsme připraveni nalézt takové, s kterými budeme moci realizovat v maximální míře náš volební program.
a protože cítíme, že takovýhle program je realistický, odpovídá na otázky doby a jsme přesvědčeni, že tímto programem se držíme toho starého dobrého principu dobrého hospodáře. A protože se nemůžeme zavázat k ničemu jinému, než být dobrým hospodářem, tak jsme představili tento program. Je to také proto, že svou zemi milujeme a záleží nám na prosperitě budoucích generací. Tolik mé úvodní slova. Děkuji moc krát. Pan kolega Hejnuk. Ještě jednou dobrý den. Mirka Němcová, co by jednička naší kandidáce, tady představila dosti obšírně náš program. Já bych se chtěl zaměřit na otázku ekonomie, na otázku daní, na otázku veřejných financí. Všichni jsme si všimli, že ta nesmyslná politika, kterou jaksi vede levice v současné době, hlavně v Poslanecké sněmovně, nás opravdu vede k zamyšlení, co bude dál. Proto jsme ve spolupráci s předními ekonomickými experty dali dohromady tým a připravili volební program, který se týká opravdu zásadních věcí naší ekonomiky. Nabízíme komplexnost a reálnost, jednoduché a nízké daně. Na tom si trváme, tyto záležitosti budeme podporovat i nadále. Veřejné finance nelze projídat tak jako doposud. Jsme svědky poslední dobou, že v nárůst rozpočtu opravdu jde tempem, který je nevídaný. Dokonce jeden vysoký úředník z ministerstva financí prohlásil minulý týden oficiálně, že rychlík, do kterého jsme nasedli směrem k Řecku, jede podstatně rychleji, než jsme si mysleli ještě v lednu. To znamená, musíme přistoupit ke střídmé rozpočtové politice a to je jediná možnost, jak se z této dluhové pasti dostat. Již příští rok navrhujeme, respektive ten druhý rok, v roce 2011 budeme navrhovat státní rozpočet, který bude ve výši 3% HDP, v deficitu 3%, do maximálního schodku 3%, tak, abychom zabránili nedůvěryhodnosti naší republiky. V roce 2017 je skoro samozřejmostí, že už počítáme s tím, že státní rozpočet bude vyrovnaný. Budeme prosazovat schválení ústavního zákona, který by prosazoval kázeň v otázce rozpočtu a odpovědnosti ve finančních tocích. Tuto záležitost chceme prosazovat vehementně, poněvadž na těch místech, na kterých se dostáváme, nebo respektive které rozhodují o veřejných financích, rozhodují tak, že se dostáváme do tlaku, z kterého nejsme schopni vyjít ven a jedině pod sankcemi je možno z této pasti utéct. To znamená, že jak vysocí státní úředníci, tak na úrovni Poslanecké sněmovny, poslanci a ostatní zodpovědní, kteří připravují státní rozpočet, budou zainteresováni na tom, abychom veřejné finance drželi pod dozorem. Další zásadní záležitostí, kterou připravujeme, a jistě jste už zaznamenali, že Ministerstvo financí s touto aktivitou začalo, je jednotné inkasní a kontrolní místo. Je to projekt, který sjednotí výběr daní, kde občané nebudou muset běhat z úřadu na úřad. To je jedna věc. Další věc, které toto jednotné inkasní místo umožní, je to, že snížíme počet úředníků. Tak, jak se tady zmiňovala už Mirka Němcová, počet úředníků administrativy je hodně vysoký a není možné bez toho, abychom překročili i k této fázi, není možné, abychom se dostali v roce 2017 na vyrovnaný rozpočet.